Zeptám se, to není otázka, vy můžete navrhnout procedurální ano. hlasování a to ukáže, kdo z přítomných zastupitelů chce. V tom případě navrhuji. Dobře. Tak, takže máme zde návrh na procedurální hlasování, aby jednání pokračovalo i po 19. hodině. Prosím o hlasování. Děkuji. Pro 4, proti 2, zdrželo se 6, nehlasovalo 30. Výsledek je, že jednání nebylo prodlouženo. Tak, prosím zpět tabuli. Poprosil bych zpět tabuli, děkuji. Další technickou má paní kolegyně Poláková. Prosím, paní kolegyně, máte slovo.